budou dresy právě Burgera, Tenkrát a Atona, o který bude také největší zájem. A Petr Tenkrát teď vyzkoušel pozornost Petra Kváči v bráně Českých Budějovic. Teď je musí organizátoři otřít od zamlžení, ale do vedení se dostávají hosté. I hned po vazování je Lukáš Cikánek překonán. Drtina, Ton a ještě Jiří Burger čes stadionu. A Ulrich trefuje tyč, ještě dorážky. Rozhodčí rozpažuje, ale teď bylo Kladno velmi blízko vyrovnání. Vůbec největší šance domácího týmu. Žovinec. A velká chyba Žovince, Ladislav Zikmund. Skvěle rozhýbal Petra Kváču, ale kotouč nezvedl. Dobře se prosmíkl. A tu má střela Davida Tůmy. Výborně Petr Kváča, který přerušuje aspoň na chvíli Roman Přikryl. Ale teď další gól Českých Budějovic, které využívají přesilové hry. Vedou 2-0. Budějovický motor, který dnes vede už 2-0, ale teď Petr Ton snižuje na 1-2 a Kladno je znovu ve hře. A mnohem blíže vyrovnání. 10 minut a 29 sekund před koncem základní hrací doby. No a velké šance, které využívá Jakub Babka. Budějovice vedou 3-1. Jakub Babka objev letošní sezony. Dává 6. gól. Na vyrovnání Michal Chován teď zkompletoval i svůj hat-trick.